Takže čau. Jsme zase u vody na krátkou chvíli. Takže si tam něco nahodíme. Nevím dneska, co zkusím. Asi tam dneska hodím tady tu zajímavou kuličku od Forgotnu. Jednu. A druhý dám na plovku. No, to je masakra. A nebudem otálet. Zvedl se nám zase průtok. Což jako není úplně choulostivá záležitost, ale je to, to tak, jak to je. Že člověk si musí vybrat něco s nějakýma lepšíma místama. A tady mám takový točáček, byl jsem se tady podívat zhruba před týdnem. Bohužel dřív jsem se sem nedostal. A takže uvidíme, jestli ten točáček bude to zpravý ořechový. Protože se zvedla se velký průtok, teče to teď nějakých 1100 zhruba, ale ku podivu je tady brien, docela málo vody, což mě fakt jako překvapilo. Tak jsem na to sám zvědavej, jestli se něco povede. Takže tady ta montáž tam poletí, uděláme si ještě malý pevaso a možná tam do toho točáčku něco švihnem i prakem. Mám tady nový prak od Foxíka, měl by mít lepší gumu, je celistvá ta guma, není děravá, takže to mělo být o dost lepší. To se leze. Měl mít někde. Včera předělával věci, takže nejdřív musím najít tady. Mám tu směs pelet, sladký a pálivý pelety. Takže uvidíme. Nicméně tady to už všichni znáte, takže to asi můžu teď i vypnout, nahodíme a pak si něco málo řekneme. Takže ještě palce já to nahodit. Podíváme se pak na druhý port, tam je plovečka a až to tam letí, takže držte palce. Tak bohužel i v tom vracáku je prostě tak silný prout, ten spodní, že musel hned vyndat a dát tam jiný olovo a nedám tam plovku, dám tam těžkou smoukinu. To jsem ještě nezažil, hoši. Tak, protože ta plovka by tam asi nejspíš docela solidně plandala, takže tam dáme tu druhou. Mám tu Dčko, mám tu teda změnila šestku háček, takže šestku háček. Smoukinu, už mám připravený PVASO a že mi to vůbec nejde, takže to bude trošku složitější se mnou. Tak, střihnem. Prostě uvidíme, no, jako tam ty spodní proudy jsem nečekal takový. Každopádně tady sestava, stužená šňůrka, Kamotex, softka, 150 olovo, Dčko, smoutsky dáme tam to PVAčko a poletí to tam. Tak uvidíme, asi nebudu ani prakovat, nemá to cenu, fakt to tady lítá, ty peře. Je tu druhá vycházka v únoru. První vycházku jsem končil předčasně, protože jak byl ten průtok 1050, tak ten točák prostě byl tak silný, že ani v tom točáku jsem neudržel 160 olovo. Takže zhruba po nějakých 2 hodinách jsem se rozhodl, že
vycházku ukončím. Nicméně chtěl jsem se přemístit, ale hledal jsem zhruba hodinu a půl místo, protože jak už začíná být teplejší počasí, tak začíná být víc a víc lidí u vody, s tím taky ten průtok, takže těch míst, kde se dá chytat tady v okolí, je minimálně. Takže nakonec jsem se rozhodl, že jsem vycházku ukončil a teď jsem vyrazil na další místo. Mám před sebou nějakých 6-7 hodin, leží to tam a snad se něco povede. Pro dnešek je taktika jasná, trošku jsem to tam proházel prakem pár koulí na dvě místa. Na jedno jsem dal takový jablečno-ořechový bojlý snadno od Forgotten Flowers a na druhý jsem dal popku Moodberry taky od Forgotten Flowers. K obou dvou jsem dal PVAčko, který jsem ještě zatraktivnil a takže je tam zhruba 10 minut, trošku jsem se to tu poklidil a dneska už přijde ryba, co člověk sleduje ty sociální sítě, tak nějaký ryby už se ukazujou, nějaký ryby už se chytají, jsou místa, kde to prostě jde, chtěl jsem jet i dneska někam jinam, ale to je takový flek pro tři lidi, kteří jsou tak 50 metrů od sebe a byli obsazený. Tady jsem si to proházel deeperem někdy předevčírem, něco jsem tu viděl, tady jsem si řekl, že pojedu sem, nicméně o půl metru klesla voda, takže taky není úplně ideální, ale snad se něco povede. Je docela teplo, jeden prut s tou plovkou tu mám hozený nějakým sedimentu, nějakým blátíčku a druhej, tam jsem chytil tvrdý dno hezky. Možná zhruba po půl hodině, po hodině budu přehazovat, po hodině se spíš budu přehazovat, nadělám se nějaký PVAčka do foroty a držte palce. Tu první matador sezóny 24, je to malej kapřík, ale i tak ho musíme zdokumentovat, takovýhle prděla krásný. Čistý. Tak ho pustíme a přines mamku. Dneska to bude jezdit. Ho pustit a snad přijde další. Takže přišel první kapřík sezóny 2024. Nebyl to žádný velikán, ale nicméně udělal radost. Přišel na tady tu popku. Teda koukejte, jak ta popka pouští, je to citrusová popečka, ovoce smetana od Forgotten Flowers, krásně pouští, to se mi líbí. Takže si uděláme zase malý pevaso, rychle, a pošleme to dál, protože sice jsem doufal v nějakou rybu tady, nebo věřil jsem, že nějaká ryba přijde, ryba přišla. Nicméně jsem tady viděl i nějaký větší kusy, proto jsem tam hodil tu jednu kouli na těžko, protože věřím, že by mohlo přijít i něco lepšího, ale po té mý okurkový sezóně si myslím, že i takováhle ryba prostě potěší a něco mi říká, že těch rybeček by dneska mohlo být víc. Další si nejspíš ukazovat nebudem, první se musí samozřejmě zdokumentovat. To trošku bordel. Běž do prčic. Ty se nevysyp, který jsem, ale to k tomu patří. Malý ryby jsem si chtěl zachytat, před chvilku jsem mi přemýšlel, že jsem půjdu s deeperem, teda s deeperem, s feedrem, nevyrazil jsem s feedrem. Tak s kaprákama, tak chci zkoušet tady ty popky. Takže pevaso máme hotový. Prdnem sem. Tady si vezmem ještě banán, mulberry, sladkou, sladký stříkáníčku. Takže dáme takhle,
zmen. Taky jako krásně to voní, kdo bude mít možnost vyzkoušet od Forgotnu tady to, tak ať to vyzkouší. Takže jasně prostříkáme tu plovku. Fascinuje, že ta plovka prostě pouští, jo. Protože jako byla v blátě a to, ale vidíte ty prsty od té plovky, že hezky pouští, jo. Takže zajímavý, zajímavý, to jsem nečekal. Takže ten to tam švihnou takhle a snad přijde nějaká lepší ryba, s tou bych se ukázal. Jdem do toho. Tak jsem znovu u vody, tentokrát jsem vyrazil jenom s sedmkou na feeder, teď Karlí, aby se taky něco naučila. Jsme tu asi 3/4 hodinky, chytla tě malýho kapříka a video z feederu točit nebudu, ani jsem si nic na to nebral. Takže jenom nějak představení, co na feeder nosím, tak se pojďme na to kouknout. Takže proutky mám obyčejný od delfinu, navijáky taky hornety, kýbl mám tady ten od Rich Monkey, mám vlastně ještě takhle možnost dovnitř něčeho, podběrák taky od delfinu a pozor Karlí, nech to krmítko, pozor, pozor, a batoh mám takhle zelený Water Series od Foxyka, mám z toho důvodu, že vlastně já celý ten kýbl dám sem, takže nemusím nic tahat v ruce, žádný kýbl. Nahoře mám krabičku s nějakým příslušenstvím, tady mám spoustu krmítek a pouzdro na pruty mám foxáckýho Explorera malýho, protože ve feedry mám 3, teď bych kecal asi 3 metry nebo 3,30. Takže takhle s touhle výbavou já si chodím nějakým způsobem na feeder, klasika, kukuřička, červíky. Příště zkusím i metodák, teda metod feeder, tak snad se něco povede. Každopádně si myslím, že máme tady další záběr možná, budu muset dát trošku těžší kromítka. Tak jo, držte se a příště u kaprařiny, ahoj. Tak vlastně ta... Vědej. Tak, ok, já si to vezmu, ne? Takže ahoj. Mám tu poslední vycházku v únoru, v mezičase jsem si skočil na feeder s malou, jak jste mohli vidět. Tam se nám zhruba za 3,5-4 hodinky povedlo 12 záběrů. Všechno to byly malí kapříci, ale i tak jsme si prostě zablbli, bylo to na červíky. A teď už jsem zase na kaprech. Vyrazil jsem na místní stoják a sám jsem zvědavej. 2 dny jsem si to tady předkrmoval lehce, naházel jsem tam necelý kilo. A když tady sedím, mám před sebou nějakých 6 hodin do setmění. Takže snad se něco povede, pokud jo, ukáju se s rybou, pokud ne, uvidíme se někde v březnu. Protože za chvilku je zase březen a začnou březnový vycházky. Takže mi držte palce, děkuju vám za podporu, děkuju, že se koukáte a byl bych rád za nějaký koment, co zlepšit. A mějte se zatím hezky.